ale je to, že bychom se měli poučit. A to je, já bych chtěla otevřít jedno téma, které si myslím, že bude velmi důležité už toto léto a o to důležitější v těch následujících letech, a to je potravinová soběstačnost. A obecně soběstačnost v tom, jakým způsobem jsme schopni na ty krize reagovat. Ono se dneska ukazuje, že z největší pravděpodobnosti, já nechci být strašák, ale s těmi potravinami, ze ovocem, ze zeleninou budeme mít problém, protože prostě to, co se dneska děje v těch státech okolo nás a ta ekonomika je globálně provázaná, tak se ukazuje, že je prostě dost fatální na to, aby nám to mohlo způsobit problémy. A já bych byla moc ráda, abychom se v rámci nejenom těch rychlých opatření, které jsou třeba, všichni se na tom shodneme, jsme se reálně výhledově začali bavit o tom, jak jsme schopni vrátit České republice to, že bude na řadu krizí, neříkám, že úplně připravená, nikdo z nás se na COVID nemohl připravit, ale z druhé strany, že si bude vědět rady. A já vím, že dneska mají zemědělci zase to, že té řepky budeme mít opět poměrně hodně, ale pojďme se bavit o tom, ať tu stejnou chybu neuděláme například příští rok, ať místo řepky tam máme žito, pšenici, brambory a ať se nám vrátí a třeba i velkou podporou těch různých zemědělských podniků to, že si budeme schopni vypěstovat svoje vlastní produkty.